Takže zdravím všichni, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme další, tentokrát již asi 12. sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. No, ale dneska si ještě pokecáme i o 13. sneak peeku, protože ten jeden vyšel teda o víkendu, když jsem byl pryč. Jeden vyšel teďka dneska před asi hodinou a půl. No, takže jsem si řekl, že to teda strčíme do jednoho videjka. A jdeme teda na ten 12. sneak peek. Ve 12. sneak peeku byl teda odhalený ten novej hrdina. Je to teda Grand Warden v překladu, ani nevím co. Grand správce, něco úžasný správce, něco, nevím, něco takového, něco, nějaký správce prostě. Budeme ho moc upgradeovat maximálně na level 20, nebo aspoň teda ty tamhle 11, takže moc lidí ho mít nebude. A je možný ho dát na pozemní mod, anebo vlastně na lítající mod, prostě že může mít i na zemi, i ve vzduchu, což je teda hodně hustý. Samozřejmě pokud bude na tom na zemi, tak bude moct i skákat přes zdi, to je všechno jasný, jako u normálních hrdinů. Damage má teda i na ty 20 celkem malinkou, život má taky celkem malinký. Regenerace je taková celkem normální, protože když si vezmete, jak dlouho se healuje King level 40, tak je to taky něco. A je celkem pomalej. No a teďka už právě vidíme Grand Warden v akci. A jak vidíte, má úplně obrovskou auru kolem sebe. A i když má teda málo života, tak abilitku, kterou má, tak to teda se, to jsem byl z toho úplně pav, když jsem tohle viděl. Protože když bude vlastně u těch v té auře, když budou trupy v té jeho auře, tak vlastně se budou trošku healovat, budou mít takový život navíc. No a právě když se dá na to Grand Warden abilitka, tak se ty všechny trupy stanou nesmrtelným, včetně jeho. Takže sice to trvá asi 3-4 vteřiny, nebo já nevím jak dlouho, ale to je prostě úplně neuvěřitelný. Vemte si, že jste před těma infernama a vy vlastně přes celou tu auru, kterou vlastně on má, to prostě jsou najednou všichni na 3-4 vteřiny úplně nesmrtelný, to je prostě úplně hustý. Takže tady zrovna vidíte, jak se Max tamhle 11 sundala úplně v pohodě na 3 hvězdy, teda pardon, na 2 hvězdy. Takže už tomu věřím, že to teda bude možný. A ještě tady teda jedna připomínka, že pokud bude ten Grand Warden ve vzduchu, tak se na ně samozřejmě budou chytat RDFka, Airbomby, Seeking and Miney, nebo jak ono to všechno je, a takovýhle. Jak vidíte teďka, tak žádnou velkou damage teda fakt nemá, to mi přijde, že i Wizard má větší, určitě má Wizard větší, a to si vemte, že je na 20, nemá teda ani moc života, ale tak tu abilitku má úplně perfektní. Ještě jednou se teda podíváme na něj v akci. Teďka tady vidíte, že se teda útočí zase na Max tomhle 11. Dokonce tady lezou nějaký castle trupy. O ně už je postaráno. No a teďka se vlastně jenom vyčkává na tu pravou chvíli, kdy se tam kopne ta abilitka. Jsou teda nesmrtelný, jak jsem říkal, jsou nesmrtelný teda dokonce i proti těm infernům, no prostě nesmrtelný, no. Takže je to opravdu úplně hrozně hustý a už chápu prostě, že jak jsem říkal na začátku, jsem vůbec nevěděl, co teda bude v dalších sneak peekách, takže jsem si říkal, že prostě nebude možný dát tomuhle 11 ani na jednu hvězdu. Ale když se na to takhle koukám, tak budou teďka ty Max tomuhle desítky padat na 3 hvězdy, jak úplně v pohodě s tímhletím hrdinou, protože to je úplně hustý. Tak a v 13. sneak peeku se teda pokecáme o Eagle Artillery. Už jste mě teda u minulého videa opravovali, že vlastně jsem to tam řekl úplně blbě, já jsem řekl, že se to jmenuje to nějak, jak jsem to říkal, nějaký anti-artillery, ale takhle se jmenuje jenom ten achievement, jinak se to teda bude jmenovat Eagle Artillery. A je teda potvrzený, že se bude dávat maximálně na druhý level, nebo zatím teďka v téhle chvíli teda je to na 2 levely maximálně. Vypadá to celkem zajímavě, ten dvojkový level, nevím, co všechno se tam změnilo, já si teďka nějak nevybavím ten první level. Nevypadá to tak špatně. Tak, bude mít teda dosah úplně přes celou mapu, ale jako u Mortaru teda ten, zase tam bude nějaká ta menší část přímo u něj, vlastně do který nebude moc střílet, no, takže je to vymyšlený opravdu zajímavě. A podíváme se teda na Eagle Artillery v akci, na levelu 2 teda. Už
tady vlastně vidíte rovnou i ten, sakra, jak on se to zase jmenuje? Jak on se jmenuje? Grand Warden, nebo jak to je? Grand Warden. Tak ho vidíte vlastně jako sochu, což se mi strašně líbí, ten efekt. Protože se vlastně koukejte, že ono to k tomu dojede nějak. Já nevím ještě vlastně, jak to celý bude. Já jsem, to sotva jsem se před chvílí dozvěděl, že nějaký sneak peek bude teda. Ale tak už teda tady to je, i Grand Warden je vysazen, všechno už jede. Teď vidíte, že teda už je zapnutá nesmrtelnost. Teď tady padaly nějaký lepky, to jsem teda popravdě nepochopil. A tady už se střílí, tady už to jdou do toho Grand Wardena, který je v suše a nic. Aha, on nic nedělal. Dobře, já jsem teda viděl vlastně už i nějaký ty defenzivní útoky, že vlastně on se dokáže pak proměnit na suchu. Nebo nějak jako, něco tam ještě umí proměňovat, no. Tohle bychom měli, tohle známe. No a jak vidíte, nezbývalo zase málo a už mohla i tahle bejska padnout na 2 hvězdy. A je to opět max tamhle 11. No a něco mi říká, že tady to už je jeden z posledních sneak peeků, ne-li teda už poslední, protože update už je skoro za dveřma. No a je to teda opravdu jenom čistě můj tip, ale myslím si, že sneak peek už by mohl být do takových 2, maximálně takových 3 dnů. Protože opravdu sneak peek už je tuna. A už vlastně se všechno odhalilo, je odhalený hrdina, Eagle Artillerka, tamhle 11 vzlet, nový trupy do laborky, všechno už je venku, takže já si fakt myslím, už teda i do Clashka přibyla ta zpráva s tím, jestli už jsme připravení, aby jsme si udělali bejsku a strčili tamhle dovnitř, takže šup, všichni si postavte nějakou fakt dobrou bejsku a ani do Warsy hlavně, nikam už si nikde nenechávejte tamhle venku, protože to přinese jenom špatné věci. No a co to by bylo teda z těchto 2 sneak peeků všechno, určitě mi napište váš názor na tyhle 2 sneak peeky dolů do komentáře. Pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videjka. Mějte se krásně a třeba už další videjko bude přímo gameplay po updateu. Mějte se teda krásně a čau.